Můžete mít kamarády mechaniky, kteří vám věnují kolo, jež se točilo při závodě 24 hodiny Le Mans. Ale také se můžete skamarádit s námi a na největší maraton světa vyrazit společně. Zveme vás na dva různé zájezdy do Le Mans. Jednak na závod slavný maraton 24 hodiny a také na oficiální testovací den, který je 2 týdny před maratonem. K závodu není moc co dodávat. Je to legendární podnik ve světovém motorsportu. Ovšem testovací den je výjimečný z celé řady pohledů. Dostanete se do boxu, když jsou přejímky, do pedoku mezi jezdce a také si můžete prohlédnout trať, co se vám během samotného oficiálního týdne Le Mans nemůže podařit. Na závod s vámi nemůžu, ten budu komentovat v televizi, ale na testu budu vaším průvodcem, velice rád. A zároveň, když budete chtít, udělám vám také fotku.